Já jsem přesvědčený o tom, že to je film pro ženy, že tam je silná osobní story Žižky a Kateřiny, že tam je ta love story trošku jinak, ale je to i velmi silný příběh silné ženy ze středověku, která má jasný názor. Okamžitě toho nechte! Ať se králi podaří získat cokoliv, nikomu z chudých a ani z těch mimo tuto komnatu to prospěch nepřinese. Catherine is fiance of Henry Rosenberg, which is an arranged marriage, not a relationship filled with love. Sňatky v té době se domlouvaly opravdu jako dynastické záležitosti. To znamená králové s králi, knížata s knížaty, páni s pány. Čili to byl obvyklý způsob. Pomodlím se za tebe. Ne, nahlas, prosím. Často ti svatebčané se viděli vlastně až u kostela nebo v kostele a někdy dokonce ani ne.